Milí studenti, v tuto chvíli se budeme věnovat objemové hustotě energie. Samozřejmě máme na mysli energii uloženou v kondenzátoru. Zrekapitulujme si, co o kondenzátoru víme. Kondenzátor je součástka akumulační. To znamená, že akumuluje jednak náboj a potom také energii. Takže jestliže já zde budu mít napěťový zdroj, vybitý kondenzátor pomocí spínače připojím takto na svorky toho zdroje, tak potom po sepnutí toho spínače se kondenzátor nabije a znamená to vlastně, že se do něj uloží energie, respektive tedy práce vykonaná tím zdrojem. Jak už víme, tak ta má velikost 1/2 Cu na druhou, nebo chcete-li 1/2 Q krát U. No, ale položme si otázku. My víme, že ta energie se uloží do toho kondenzátoru, ale kam konkrétně? Čili kondenzátor je poměrně široký pojem. Jak asi víte, tak deskový kondenzátor se skládá z elektrod, tak to máte dvě rovinné rovnoběžné elektrody v nejjednodušším případě. Tady máte nějaké vývody a tady máte uprostřed izolant, čili dielektrikum. Znovu podotýkám, že tím dielektrikem může být i vákuum. Tak, a kde vlastně tu energii máme hledat? Máme ji hledat v těch přívodech, nebo na těch elektrodách, nebo v tom dielektriku? Tak, milí studenti, zde asi nebudeme příliš odvozovat a řekneme to, řekneme tedy fakt. Energie, kterou jsme do toho kondenzátoru uložili, je akumulovaná právě v tomto dielektriku. Takže odpověď na otázku, kde je energie uložená, je v dielektriku toho kondenzátoru. V dielektriku toho kondenzátoru. Takže rozhodně nehledejme tu energii někde v přívodních vodičích, nehledejme ji ani na těch elektrodách, jak by vás možná napadlo, ale celá ta energie 1/2 Cu na druhou se uloží sem do toho zeleně vyšrafovaného dielektrika. A milí studenti, pozor, toto platí naprosto obecně, tedy i v případě, že tím dielektrikem je vákuum. To je velmi zajímavé. Vy jste vlastně až doposud energii vztahovali k nějaké hmotě. Vy jste se třeba bavili o energii, já nevím, jedoucího automobilu. To je hmota. Bavili jste se možná o energii proudící kapaliny nebo tekutiny. To je také hmota. Ale najednou přicházíme s myšlenkou, že vlastně energie může být uložená i v prázdném prostoru. Může být uložená i ve váku. Ono to není nic divného, ale myslím, že s tímto přístupem jste se zatím nesetkali a pro mnohé z vás je asi nový. Takže energie je vlastně vázaná na dielektrikum a je tedy uložená v dielektriku, a to i v případě, že dielektrikem je vákuum. Pozor, milí studenti, i prázdný prostor, vákuum, je schopen vlastně akumulovat energii. Tak, to je teď trošinku pro vás možná zvláštní přístup, ale my jdeme dále a pokusme se tuto energii nějakým způsobem určit. Ta energie je vázaná na určitý objem, čili energie, respektive tedy práce, kterou vykonal ten zdroj při tom nabíjení, V, je uložena v určitém objemu. Tedy v objemu toho dielektrika. Tak. Takže my budeme v tuto chvíli zavádět novou veličinu a tou je takzvaná objemová hustota energie. Neděste se toho. Objemová hustota energie. Tak. Špatně.
energie. Takto. Tak. Objemovou hustotu energie budeme značit malým dvojitým V. A je to vlastně poměr celkové energie, kterou jsme uložili do toho daného objemu, tedy do toho daného dielektrika, děleného objemem tohoto dielektrika. Čili toto je definice objemové hustoty energie. Je to tedy energie vztažená k objemu. Odsud také asi vyplývají i jednotky. Pro objemovou hustotu energie si nechme zatím místo. Energie je v džaulech a objem je v metrech krychlových. A odsud tedy vidíme, že jednotkou té objemové hustoty energie bude džaul na metr krychlový, zkráceně tedy zapsáno džaul krát metr na méně třetí. Tak. No. A pokusme se teďko tuto objemovou hustotu energie určit. Podívejme se, na čem závisí. Takže je před námi tedy další otázka. Na čem závisí objemová hustota energie? Tak. My musíme udělat náš výklad pro nějaké elektrické pole. A z praktických důvodů asi tušíte, jaké pole si zvolíme. No, určitě to bude pole homogenní. Předpokládejme, že ta objemová hustota energie bude záviset na veličinách pole. To je náš původní předpoklad, můžeme ho potvrdit, můžeme ho také vyvrátit. Pokud bychom si zvolili pole nehomogenní, to znamená například pole dvou nábojů nesouhlasných, které vypadá takto. Tak červeně například budeme kreslit indukční čáry. Tak určitě tušíte, že tady je ta indukce a intenzita tím pádem velká. A tady naopak bude indukce a intenzita malá, protože indukční čáry nebo siločáry jsou vzdálené více od sebe. No a pokud teda předpokládáme, že ta objemová hustota energie závisí nějak na těch veličinách pole, zatím nevíme jak, no tak tím pádem tady by se asi také dalo tušit, že bude velká objemová hustota a tady bude malá objemová hustota. Čili tento příklad nehomogenního pole se nám nehodí a daleko lepší bude pole homogenní. Přeci víme, že v homogenním poli je intenzita a indukce všude stejná, to znamená, když nakreslím indukční čáry toho homogenního pole, tak vypadají takto. Takže zde máme stejnou indukci a intenzitu jako zde, takže můžu jenom napsat, že D a E jsou všude stejné. A za tohoto předpokladu se dá také čekat, že objemová hustota energie bude všude stejná. To znamená, ať si vezmete jakýkoliv objem, například 1 mm čtverečný odsuď, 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 tak v každém objemu bude vázaná stejná energie. A to je, milí studenti, velmi výhodné právě pro naše počítání. Takže my se rozhodně dále budeme věnovat tomu poli homogennímu a mimochodem právě v homogenním poli se dá použít tento vzorec energie dělená objemem. Kdyby to pole bylo nehomogenní, tak tento vzorec použít nemůžete, protože jak jsme před chvílí ukázali, tak ta objemová energie by byla vlastně v každém bodě toho prostoru jiná. Takže doplňme velmi důležitou poznámku. Toto platí jen pro homogenní pole. Tak. A teď už je na nás, abychom se pustili do konkrétního výpočtu.
Tak, nehomogenní pole dejme stranou. Nás bude zajímat pouze pole homogenní. Já si deskový kondenzátor překreslím ještě jednou a větší. Takovýhle obrovský kondenzátor. A podívejme se vlastně, jak určíme celkovou energii. My víme, že objemová hustota energie je daná poměrem celkové energie uložené v kondenzátoru dělené objemem toho dielektrika. Tady bych, milí studenti, teda zdůraznil, že samozřejmě ty elektrody jsou rovinné, já to kreslím pouze v tom čelním pohledu. A my víme, že energie, celková energie uložená vlastně v tom dielektriku, respektive v tom kondenzátoru, se počítá jako 1/2 Q krát U. Zůstaňme u tohoto vzorce. To znamená, pokud se mi povedlo ten kondenzátor takto nabít nábojem Q, tak můžu jeho energii spočítat jako 1/2 QU, kde tedy Q je náboj na té elektrodě a U bude napětí mezi těmi elektrodami. Tak. No, všimněte si, že já jsem v té prvotní úvaze naznačil, že objemová energie bude nějak záviset na veličinách pole. Zatím nevím jak, ale vím, že ani náboj, ani napětí nejsou veličiny toho pole. Takže mým cílem bude dostat se od náboje a napětí k veličinám pole. Tak, začněme tím nábojem. Zde si můžeme představit, že dáme tuto elektrodu do uzavřené plochy. Určitě víte, na co mířím. A z této uzavřené plochy vychází tedy indukční čáry. A celkový počet indukčních čár odpovídá celkovému toku psi, čili zde vychází vlastně celkový elektrický tok psi. A určitě vzpomínáte na Gaussovu větu, která nám říká, že elektrický tok vycházející z uzavřené plochy je roven volnému náboji uvnitř této plochy. Čili vlastně z elektrody, která je nabitá nábojem Q, vychází elektrický tok psi, který je roven tomuto náboji. Tak zkusme tuto Gaussovu větu použít a zkusme náboj vyjádřit tedy pomocí elektrického toku. Takže přijdeme na to, že energie v tomto kondenzátoru je 1/2 psi krát U. Je tedy daná součinem 1/2 elektrického toku a napětí. Jenomže elektrický tok stále není veličina pole. Veličinou pole je elektrická indukce. Připomeňme si, co to je. Elektrická indukce je vlastně plným názvem plošná hustota elektrického indukčního toku, čili D se rovná psi lomeno S. A odsud vlastně můžeme vyjádřit celkový elektrický tok vycházející z té elektrody psi se rovná D krát S. Toto jsme, milí studenti, vykládali tedy v souvislosti s veličinami pole. Berte to ode mě jako připomenutí a já se sem hned vrátím a dosadím za psi součin elektrické indukce a plochy, z níž vlastně ty indukční čáry vychází. Takže V se bude rovnat 1/2 D krát S krát U. Tak vidá, už jsem do mého vzorce dostal jednu z veličin elektrického pole. Objevuje se nám tady napětí. A jak víte, tak napětí zase není veličinou pole. Ale to napětí přeci s něčím také souvisí. Jestliže si uvážíme, že ty elektrody jsou ve vzdálenosti malé d od sebe, tak vlastně toto napětí zde vyvolá elektrickou intenzitu E a elektrická intenzita, jak jistě víte,
tak je daná v homogenním poli poměrem napětí a vzdálenosti elektrod. Takže já vlastně mohu vyjádřit to moje napětí jako součin elektrické intenzity a vzdálenosti elektrod. Tak, takže vyjádřeme napětí jako součin E krát malé d. No a milí studenti, teď už vidíte, že se opravdu blížíme do finále. Budu pokračovat sem a energie v tom kondenzátoru je 1/2 d krát s krát e krát d. Tak, určitě se to nazpaměť učit nebudeme. Tady bych řekl pouze, že toto je elektrická indukce, toto je vzdálenost elektrod, ale my si ten vzoreček malinko přeskupíme. My řekneme, že to je 1/2 d krát e a zbývá mi tu jinou barvou, třeba modře, s krát d. To znamená, objevil se mi tady součin vlastně obsahu té elektrody a vzdálenosti elektrod. No a teď malinko prostorové představivosti. Kondenzátor jsem kreslil při pohledu zepředu, ale ve své podstatě je to vlastně, to dielektrikum je jakýsi kvádr. To znamená hranol, který má plochu S, výšku D, a určitě z geometrie víte, že součin této plochy a výšky toho dielektrika, čili vzdálenosti elektrod, představuje objem toho hranolu. Takže, milí studenti, toto S krát D má význam objemu dielektrika. No a už jsme téměř ve finále. Můžeme říct, že tedy celková energie uložená v tom našem dielektriku je 1/2 d krát e krát objem dielektrika. A teď obě strany rovnice vydělme objemem. Zde dostáváme tedy objemovou hustotu energie, což je celková energie dělená objemem, a to se rovná, vidíte, že d se vykrátí, 1/2 d krát e. A milí studenti, toto už je finální podoba vzorce, ze kterého počítáme objemovou hustotu energie. Zbývá dodat jednotky, ty jsou základní, takže pro objemovou hustotu energie máme joule na metr krychlový. Zde by byl joule a metr krychlový, to už vypisovat nebudu. Čili já to teďko takto asi umažu, aby to nepletlo. Malé V se rovná. Tak, zde máme coulomb na metr čtverečný a zde máme volt na metr. 1/2 je pochopitelně číslo bezrozměrné. Takže, milí studenti, velmi dobře si zapamatujte, že energie je uložená v dielektriku kondenzátoru a je-li tím dielektrikem vákuum, tak může být uložená i ve váku. Dále si zapamatujte, že objemová hustota energie je definovaná jako celková energie dělená objemem, ve kterém ta energie je uložená. To platí pochopitelně pro homogenní pole. A dále si zapamatujte, že objemová hustota energie se počítá jako 1/2 d krát e a jednotky jsou základní. Takže já už tady ten náš předpoklad můžu smazat. Vidíte, že byl správný a místo něj napíšu finální vzorec 1/2 d krát e. Tak. Pokud jste pochopili, můžu být spokojený a děkuji vám za pozornost.